Tak čau lidi, tady Patrik a Domča a dneska si budeme pomáhat, nebo Dominik bude mimino a já budu dospělý. Přesně tak, hoši, budeme si pomáhat a budu miminko, takže jdeme na to. Už jsme tady. Já jsem úplně malinký. Pojď sem, děcku. Bacha, máš tu žebřík? Co mám to dělat? Počkej, já Co mám to možná... dělat, ty budy? Pust mě, tato! Au! Ty jsi nečekal. Kamu, já jsem vyletěl. Tak? Víč mě a běž dopředu a hoď se mnou. Jo. Počkej. No pojď dítě, pojď sem Ne, dítě. už mě nechytíš. Tam nemůžu. No právě, počkej, tak, já ti tu dám, dobré. Boom, boom, boom. Mám. Kámo, proč tady všechno děláš jenom ty? Protože jsem miminko. Jo, tak To teďka zatím si mě moc hoď. nepomohu. Konečně. Tak, hezky. Tam. Gol, kámo, tam gol. Asi Tak to ne. nefunguje, no. Muhahaha. Kamo! Zase podlezu. Ale ty to můžeš polézt, tak sorry, no, já myslím, že tomu nemůžu skočit. Aha, To asi to ne. být. Kamo, zase já. To je asi hlavní role je mimino. Máš tam žebřík? Máš tam žebřík? Jo, dobrá. Hezký. Tak, Super. Teďka zase já. Muhaha. Počkej. To má, počkej, stůj. Kamo, to nestihneš. Si myslím. Dobré. koukej, jsem jaký. Tak, dobré. Jo, já ti tu teleportnu zase. Cože? Jo, musíš mě to dám. hodit. A pojď ty moje mimčo. Tak to se ti nepovedlo, hochu. Pojď. Tak to se ti taky nepovedlo, hochu. Jako je to divné házet s nějakým dětskem. Asi jo, no. Dobré, jsem tu. Takže teleport. Aha, počkej. Takže jedu dolů. Jo, aha. Čít. Domčo, jak jsem? Jo, počkej, dobré. To asi máš jinak, ne? Aha, ne, dobré. Hoď mě zase. Jo. Do gólu, já dám gól, jo? Go! Ani ne. No, tak nevím. Uh, dobré. Ale bacha, to je také, ať nepřepadnu. Jo, dobré. To je nějaká masivní kláda. Nechci klády. Do svítání, jo. Do svítání. Jo, asi mě přehoď. Tak to zkusíme. Domčo, spolehám se na tebe. Okay. Kam? Ne! Lasko, co to bylo? Jo. Kokos. Yes, please. Kamu teďka zase?
poprčit. Počkej, to je konec? Ne. Jo, ne. Počkej. Aha. Ne? Počkej, to už jsme byli. A my jsme na checkpointu, chápeš? Počkej, já můžu vzít z tebe? Ne, aha. Někdy by mě mohl brát. No, to nevím. Počkej, tak. Bum. Kamo, hej. Tady jsem cípal. Mimi. Dobrý? Jo! Kámo. Budeme určitě dělat. Máš vůbec doprčit. Jo, tak. Výbuch za 3, 2, 1, teď! Dobré. Počkej, tu můžu... Domeček? Tak nic. Jo. Ty jsi mě tady vzduchnul. Ne, ty jsi mě pustil na zem. Já jsem to dělal schválně. Hezky. Asi tě znovu pustím na zem. Jo, dobré. Fotbal. Oh. To jdeš tam a já jdu tady. Dobré, tak, hezky. Jo. Bum, zase bude bomba. To je bomba. Přesně. Nikam nejdeš. Tak jo. Díky, tati. Aha. Nechytíš mě. Mua. Ne, počkej, aha. Jak jsem tě zkoušel? Aha, já jsem šášek. To Asi. jsi nevídom, čo? No pojď, ty děcko. Jo. Dobré. A... Tu. A co já? Kam jsi mě pustil? Protože to jsem se říkala, ty kokos, tak to bude vybříšit. Bude, já mám spavu. Tam co dělej, za jednu. Dobré. To je teleport, aha. Tak, kamo? Bro, nech mě na pokoji. Víš co? Ne, nebudu to dělat. Počkej, ne, tu nemůžu. Ani já, takže... Ne, počkej. Jak to žije? Aha. Je, rychle. No tak kamo, zůstaň tam a zmáčkni to tlačítko. Tam to nějaké. Jo, dobré. A já tě teleportnu a... Tak. A pápa. Goodbye. Aha. Tak tohle Eze. Nemůže na mě čekat, asi ne, že? Ale proto bych svádek ten, že je... Tátovi. Bacha. Jej. Dobré.
Bum. No nestíháš. Co a? Tak, hoď mě. Dobré. Aha. Aha! Jsem nevěděl. Od 3 všechno. Co se stalo? Co je nebo? Kamo, jo, počkej, já už jsem na konci. Tu někde, počkej, tak? Ne? Cože? Ty jsi umřel? Sorry. Kamo. Počkej, já tu mám nějakou bombu, aha. Je. Bacha. Hoď mě. Tak nic. Hezky. Ale dobré. My jsme tu dohráli, teďka budu já mimino. Okej. Že... Neutíkej mi, Hašku. Bude to, že si tě prvně vezmu, tak, dobré. Ne, takhle, hezky. Ne! Mimi, nepadej! Velmi moc, velmi moc. No už je dobré, už to zvládnem, jo? Jo, dobré. Už to zvládnem. Už to zvládnem. Víš co? Počkej, to zvládnem. Radši tě vezmu do náručí. A já se dropnu a utíkám. Kamo. Radši tě vezmu do náručí. Tak. Ano. Teďka si tě vezmu. Ne. Tak. A kick. Kam moc tam nevlezeš? Pod to? Tak počkej. Jo. Tak, dobré. Dobré. Aha. Oh. Teď už neumírám. To je hezké. Velmi hezké. Aha. Počkej, Mimi. Tak. A. Au, tati, nekopej mě. I don't care. Jo, dobrá. Takže. Teď jsem háj, čo? Počkej. Tak. Dobře ty. Nebo ne, já tě vezmu sebou. Já tě vezmu sebou. Komu já tě vezmu, počkej! Spadneš. Dobré. Tati.
počkej, nehy... Počkej, mě přišla mamka z práce, hned jsem zpátky. Hej lidi, jsem tady, čau lidi, já jsem malinký. A já jsem tak, teď na hlavě, vidíte to? Dobře, teďka zatím nevidí, co dělám, tak jsem to nevadí. Vidíte mě, úplně. Už jsem tu. Tu už hraješ? Jo. Jsem si tady trošku připovídal s lidma. Aha, a co jsi řekl? Nic. Jo, ale mě odbírejte. Dejte nám odběr, prosím. Jo, Jinak, please, Susku. dejte nám odběr, jinak nedostanete nic na Velikonoce. Muha. Ale lajky by se nám hodily, jestli byste mohli. Ano, prosím. Pod videem bude tak pro začátek 1000 lajků a točíme další video, jak si máme pomáhat. Dobré, dítě, hodně. To je lajku a budeme si pomáhat znova, další díl. Kámo, co to je? Kámo, mě to úplně vyhodilo někde daleko. No, už to vidím. Kámo, co to bylo? A jo, a přeju krásné Velikonoce. Přesně tak, hoši. Je to velmi nádherné. Doufám, že dostanete hodně dárečků a že holky budou mít hodně štěstí třeba. Tomčo? Počkej, jdu tě zachránit. Možná. Jo, jdu to zkusit. Takže když udělám tak... Je tam někdo teleport? Já nevím. Jdu hledat teleport, ale kam on tu asi není. Nikde poblíž. Počkej. Není. A takže má skočit dolů. Asi jo. Aha, počkej. Aha, takhle to je. Já musím tudma. Miminko, běž tam! Miminko! Miminko, tady! Jo, dobré, počkej, já ti to jdu. Počkej, mě zajímá, kde se respawneme. Aha, to je dobré. Aha, tak to asi ne. Kam? Ne! Už to teďka dám. Počkej, nehýbej se. Tak. Kámo, já jsem jinej. Aha, já můžu normálně chodit. Jo. No mě to nezasahlo. Takže pohoda. Počkej. Bum. Musíme najednou. Jo, dobré. Hezky. Počkej, aha. Bum. Dobré. Dobré, jdu tě vzít. A teďka tady to. Jo, to už je konec. Bylo, že ten balónek?
se baví. Kam? Dobrá. Takže. Takhle. Ne. Jo, dobré, to stihneme. Snad. Dobré. Já jdu počkat radši, počkej. Kamo, to nedáš. Aha, dobré. Super. Ale Děkuji za sledování tohoto videa, dejte like, odběr, všechno a I love you. ahoj, mějte se krásně. A Skvělejte básně. A skvělejte básně. Ano.